Zdravím vás lidi, tady Tonda opět na rybách, tady je se mnou malej Pepís a pak je tady se mnou můj hodně dobrý kamarád, velký Pepa. Čau. To je týpek, který mě vlastně dostal k rybám. A my se nacházíme kde? My se nacházíme u Aše, Studánka, mám pocit. Jasný. Studánka, přesně tak. Už jsme měli záběr, přesně, co říkáš Pepís, kolik jsme měli záběrů? Asi tak kolem 4. Takže my jsme tady na téhle vodě, tu vůbec neznáme. Jsme tady asi 3 hodiny, chvilku nám trvalo, než jsme postavili bivaky, než jsme si rozhodli, kde co bude házet, jak budeme házet, kdo bude krmit, nekrmit. Protože tu vodu vůbec neznáme, takže zatím je taková strategie u mě. Na jednom prutu mám popku Deadmana, tu novinku, co teď zkoušíme, na druhém mám červený ovoce s patentkou a na obou dvou jsou PVAčka. Pustil jsem tam pár kouklí kobrou a to samý teď dělá i Pepa, ten má tam taky PVAčka, taky naše koule, na jednom má frankfurtskou klobásu obalovanou a na druhém má patentku s plovkou. Takže teď tam taky dává kobru a Pepís tam dal taky Deadmana, viď? A byl záběr. A nebyl na něj záběr, takže očividně to funguje. Hele, vodu neznáme, uvidíme, jak se to bude chovat. Nebudeme dělat tady los o místo, protože jsme tady ve třech a přišli jsme si to spíš jakoby hodně užít, takže i to video bude taky volnější. Kdyby to bylo za rybářskou výpravu bez buštů, teda bez burgerů a zase Lidl, sponzor pořadu. Takže pak vám ukážu peckový burgery. Takový hodně vyhnaný zeleninou. No, a tam to máme naházený všechno, takže čekáme na rybu. Tak, ahoj Tondo, první záběr. Na kuličku Tactics na novou. Teda nevím, jestli tam je ta nová, protože já nevím, jestli jsem nepřehodil pruty. Ale je to něco malinkého, hezky to skákalo. První akce, první záběr, první naděje. První ryba. To není super. Je. Jo, je. Pojď do sítě. Pepi! Miminko! Zase se strčil. Ten je rypák. On má něco s poutvičkou. Takovýhle malinký, hezký, jenom má chudák něco s ploutvičkou, ale první takový deseter, běž dál, když tak. Tak, teď točí Pepís malej, pomáhá, takže tak, pustíme. Tohle večerní chvilka večeře, tak co Pepo, dobrý? Dobrou chuť Pepís, máme tady pivko od pana majitele, super týpek, příjemný pán, dobrou chuť kuci. A my čekáme, co přijde, nebo nepřijde. Uvidíme. Parádní, super. Sviště, udělal mi radost. Chytil jsem ho konečně na žrádlo Tactics. Dějte se na něj. Na co to bylo? Bylo to na Sweet Chili a Frankfurt. Jo. A udělal mi radost. Takže tady mám taky dvojáka, já jsem ho přikryl. Ale jestli ten malý kapří, tak je tam pustím zpátky, ať si to vidíme kluci. Byla pěkná jízda. To byla. Taky už zase dochází v tom hlásiči baterka, to měním co vycházku, to už jako si otevřu elektrárnu. Tak čau lidi, přišel mi kapr na popku, na toho novýho Deadmana. Pecka, hezký, velký. Takovej dlouhán, má hezkou lopatu,
ale bylo to ani ne takových ani ne 5 minut prostě, co jsem to přehodil v tu popku a přišel, zachutnalo mu a přišel na tu novinku Deadman. Zvážíme ho a teď mám asi další jízdu. Takže tak, padák. Na co to čekáš? To jsem nechtěl chytit tohle. Myslíš, že to je ono? Jo? Fakt? Jo. Já jsem slyšel ten práskanec ve vodě. To je ta místní legenda. Jaký z toho máš pocit? To je klasická moje otázka. Akce prutu neskutečná. A dobrý, Pepa se... Bylo to díky taktik z patenka. Je to krásná ryba. Čau lidi, tak jsem zpátky. Teď jsem vytáhl, jestli teda na druhém prutě jsem měl ještě takovou násadu, ale tu jsem hned vyháčkoval. Takže pokračujeme dál. Měli jsme za noc pár hezkých ryb. Já tu jdu přebít, vůbec jsme se skoro nevyspali. Tak uvidíme, jak to bude pokračovat, ale zajímavá voda tohleto. Hodně zajímavá. Hodně semí jeseteři až na toho jednoho takového většího kapra, tak samý jeseter, takže tak. Takže zůstaňte s náma a... Takže vám ho ukážu. Přišel na novinku Deadmana. Přišel zase na tu popku. Deadmana 16. Přijel na popku a konopný květ a na kouli moruši a tady to prostě tady běžně chodí na takovouhle panáčkovou sestavu.
Takže já jdu vrátit a ať se netrápí. Tak. My máme jedno zdolávání. Překvapená jízda, to byl jako rachot. Velká překvapivá jízda, to je odprásklo. Nevím, co to je. Ještě, že má přišroubovaný stojan, jinak už by to ráno bylo být, no. Pěknej, přišel na popku, jdeme na 16 mm. Vystřelil mi takovou rychlost a takovou sílu měl v sobě. Krásnou lopatu zadní, to je hezká stavba. Pěkný kapr. Na červený ovoce. To nemá cenu už ani dávat do podložky. Tady ty kapři jsou fakt jako docela bojovníci. Přišel hezky, já to ani nebudu vážit. Prostě přišel na dvě koule červeného s obalovačkou. Zase jízda jako kráva, vytáhl mě z bivaku. Takže vám ho ukážu, nevím kolik má, ale jak říkám, tady má potřebu furt vážit. Pěkný kousek. Jo, tak ho pustíme, dáme mu svobodu. To jsou torpéda tady prostě. Dík. Dobré ráno lidi, ani nevím kolik je hodin, ale stal se nám tady takový hezký, taková hezká anomálie. Chytli jsme si tripla. Nevím, kdo měl prvního, asi Pepa, já. Pak Pepča. Ne, já jsem měl prvního. To je jedno. Chytli jsme si taky hezkýho tripla. Ukaž Pepšo, pojď trošku dopředu, ať jdeš vidět. Ukaž ho. No nic, nebudeme kluky trápit a pošleme je zpátky. To se stává jednou za 10 let, tohleto. Tak, zdravím lidi, tady je zase Tonda. A jak jste mohli vidět, tak se nám tady povedlo hromada kaprů. Některý jsme ani netočili, protože byly jako menší. A při tom množství záběrů, co jsme tady na té vodě měli a kolik ryb jsme tady vytáhli, tak si myslím, že to video by mělo prostě jako třeba jako 10 hodin, což se mi jako nechce úplně stříhat a chcete vidět ty větší kapry. Ale večer se nám povedl takový zajímavý kousek. Nejdřív přišla jízda Pepísovi, pak týmu Pepovi, pak mě a vytáhli jsme si tady hezký trio. Ty kapři, nevím kolik mohli mít, kolem 50 cm průměr prostě. Takže ta aktivita byla. Večer já jsem pak měl další dvě jízdy. Jednu jsem proměnil, druhou jsem neproměnil, vytáhl jsem zase kapříka hezkýho lisce, ale jak říkám, všechno jsem netočil, takže to by bylo jenom kapr za kaprem. Jinak jsme docela spokojení, tady ta voda je hezká, jsme tady poprvé. Docela se nám tady i líbí, majitel příjemný, všechno v pořádku, zázemí čistý, fakt super. Jinak na co jsme chytali, tak jsme hodně střídali, zkoušeli jsme, protože tu vodu neznáme, jak jsme neviděli, na co to tady bere. Já jsem nejvíc používal tady tuhle tu naší popku, tu, co jsme teď s Milanem, nebo Milan teď jakoby vymyslel, Deadmana, jsou to kuličky, které jsou dvoubarevné, už mi jich moc nezbylo, jsou dvoubarevné, jsou takhle vypadají, jsou tam celkem tři vůně. A jaký to vám, vlastně jsem to říkal, ale je to na základě mrtvoly prostě, jo. A ty ryby tady potom docela jdou, takže by mě zajímalo, co tady kluci baští. Těch kaprů na tyhle styku byla hromada, byly na to i jeseteři, od malých jeseterů až po velký. To samý ty kapři byly docela velký, takže to jsme brali. Mě to bralo tady na toho Deadmana, pak na červený ovoce. Ty obalovačky,
a hlavně jsem používal náš stickmix spíš ze začátku. Používal jsem náš stickmix, mám tady takovýhle mix. Mám tady uděláno green jellyho na sladký bázi a brown jokera, které na krylový bázi, mám to spojený dohromady. Zalitým trošku sladkého boostru. Měl jsem tady brusinku, tak jsem do toho dal brusinku a používal jsem to ze začátku. A nebo když byla taková ta chvilku jako mrtvější voda, že nebyly záběry, tak jsem si tam dal PVAčko a vždycky to tu rybu přineslo. Takže to jsem používal a hlavně ty stickmixy dávám do našich PVAček, které už jste mohli vidět třeba u nás jako na našich stránkách. Tak používám tyhle ty PVAčka. Je to 25 mm. Je to tady vyráběný v Evropě. To je moje klasická pumpucha. Super. Funguje to, jak to má. Žádná věda, ale chtěli jsme taky vlastní PVA program a ten máme. Máme tam punčochy, máme tam náhradní punčochy, budeme mít i sáčky, pásky tam jsou. Náhradní punčochy vypadají takhle. Ty mám přímo, ještě jsem nepoužil, protože jsem si nedávno doplňoval, takže tohle to fakt čí skvěle s tím stickmixem. A jak říkám, no, nejvíc mi to jezdilo tady na Deathmana a do toho co mám tady jako svoje takovýhle portfolio, co nejvíc chytám a používám, tak mi to tady fakt čilo i na naší obalovanou Moruši, protože jsem se tady snažil zacílit na Amura, protože pán říkal, že tady má hromadu vysezlených Amurů, ale že se to pro ještě nikomu nepovedlo chytit, tak jsem se trošku snažil na to zacílit. Zase naše obalovaná koule, takhle vypadá Moruše, zelená, krásně to pracuje ve vodě. Ukázal bych vám červený ovoce, ale teď jsem vypráskal poslední dvě koule. Protože jsme s klukama chytali, říkal, berte si ode mě tady z tašky, co budete chtít, takže červený ovoce, klasika, prostě pryč, vypráskaný, obalovačky fungují krásně, přineslo to taky ryby a nějaký kapry, takže jako super. Takže červený ovoce obalovaná, tady vidíte, prostě prázdno, nejvíc chytaná koule tady. Pepa, třeba ten můj kamarád, s kterým tady jsem a s jeho synem, tak zkoušel různý kombinace. Vzal si tom tady v bedně, tak si vzal obalovanou kouli Frankfurta, k tomu si dával plovku, patentku a taky mu to přineslo nějaký kapříky. V tomhle videu, jak jsem říkal, bylo by to strašně dlouhý, protože těch ryb bylo strašně moc, takže tady uvidíte takový ty zásadní kousky, to, co se nám povedlo, to, co nás jakoby i potrápilo. Jo. Ty ryby, musím říct, že za poslední dobu, co jsem objel nějaký rybníky v této době, nebo v této sezóně, tak mi přišlo, že ty ryby byly takový línější. Tady, byť ten kapr měl třeba 8 kilo, anebo 6 kilo, nebo něco takového, tak ty kapři prostě do poslední chvíle, i když jsem tady na té mělčině ho měl, a tady není extra hloubka, jo, tak prostě v té mělčině furt bojovali. A furt, i když si několikrát lokli, tak prostě to nedávali zadarmo, takže já jsem jako maximálně spokojený, tady ta vycházka hodnotím 10 z 10, líbí se mi tady, myslím si, že se sem určitě zase vrátím a doufám, že se tady vysadí ještě ty větší kapři, který tady pan majitel sliboval, říkal, že má něco objednaného, kapry bere od někud z Moravy a těším se na to, takže určitě se sem zase vrátím. A ještě jedna věc, Kdo čeká jako nějaký velikánský malamuty, jo, 20+, tak to tady zatím není. Ale můžu říct, že na takovýto rodinný chytání, nebo když chcete jít s přátelema si fakt jako zachytat, a je vám jedno, co taháte z té vody, jestli to je malý, velký, rychlý nebo pomalý, tak věřte, že si tady zachytáte. My jsme nečekali takovouhle věc, že bychom tady, já nevím, kolik to bylo, já to nepočítám, ale celkem, jestli to bylo 30 ryb, možná i víc. Pan majitel říkal, že to je ještě prej málo, no? že to tady bere ještě víc. Jo? Už moc mluvím. Takže lidi, hele, já tady s tomu rybníku dávám 10 z 10, bavil mě, bylo to super. Bere to tady vlastně na sladký i na masovky a určitě si to tady užijete tak jako my. A doufám, že ještě přijde něco zajímavějšího, co bych vám ukázal. Jestli ne, tak se s vámi potom ještě rozloučíme všichni tři. A děkujem, že se nás sledujete, určitě dejte tady z tomu kanálu odběr a like na video a když jestli se vám to líbí, dejte nám i komentář, moc nám to pomůže a jsme za to moc rádi, protože to děláme pro vás a baví nás to. A chtěli bychom jako vás dostat víc do našeho zákulisí toho, jak my chytáme, kde chytáme, proč chytáme
a protože nás to baví a myslím si, že vás to taky baví rybařina, tak budeme rádi za jakoukoliv odezvu. Takže tak, hele, zatím mějte se a když tak se ještě spojíme. Čau. Emily, soustřed se na ryby. To už ho vidím, kapřík. Počkej, já to zvládám. Pojď, teď si to tady přehodit. Ale to je riskantní. Není. A dobrý, ale už ho vidím. Ukaž. Ukaž, mu to zaberu. Ne, lisáček. Ukaž. Dobrý, dobrý, dobrý. Zabral, teď zabral. Já dobrý, už je od tebe. Jsi tady. Tak pojď. Jdeš do vody? Jo. Dobrej šéf, dobrej. Pecka. Nádherný. Akorát jsem si všimnul, že má trošičku požranou hřbetní ploute. Nádherný kapřík. Přišel na decmena. Lisec. Jsi spokojený? Jo, akorát je takovej pobouchanej. Ještě vám někoho ukážu. Jo, tak a puzzle, dej mu svobodu. Dej mu pusu. Tak. No a teď uvidíš, jak bude pádit. Dobrý? Přišel já takovýhle hezký šupináč na dvě koule červeného ovoce. Pecka dal mi zabrat. Jak říkám, ty ryby tady jsou fakt jako ostrý, nedej vám to zadarmo. Prostě když to jede, tak to jede a je to prostě mega jízda. Takže ani vážit to nebudu, ale ten bude mít takových 7,5-8 kg určitě. A udělal mi fakt radost, takže ho pustíme. Tak jo lidi, zdravíme, tady je Pepa, malej Pepís, my se s váma tady v tom videu loučíme, všechno, co jsem vám chtěl říct, tak jsme řekli, viděli jste krásné ryby, malý, velký, tlustý, tenký, prostě všechno, co tady je, myslím si, že jsme natočili, co jsme mohli, já jsem se tady užil parádní víkend s klukama, byla to jízda a nezapomeňte, dejte nám na kanál odběry, lajky, zvonečky, všechny tyhle srandy a příště, možná zase s klukama nebo s někým jiným, mějte se pěkně a díka, čau. Ahoj. Čus.